S přesunem vetřelce pod střechu Disney/Marvel se očekávalo, že dojde na nějaké změny nebo přidání něčeho nového týkající se lore. Právě nedávný komiks od Marvelu Alien 3, Volume 3, představil nový druh xenomorfa, bílého xenomorfa, který je také výrazně vylepšen oproti původní verzi tohoto tvora. Každopádně máme tu novou výzvu, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 20 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až hodinu dlouhá Megalore videa ke všem těmto tématům a také přidání několika nových témat na kanál kolem filmů, seriálů a her. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Vše, co si fanoušci mysleli, že vědí o druhu Xenomorph, bylo právě převráceno na hlavu, protože série představila zcela nový druh, jehož existence je v rozporu se vším, co bylo dříve v historii vetřelce zavedeno. A nejen to, zdá se, že je ještě smrtelnější než původní Xenomorph, což dokazuje i jedna nová zbraň. Xenomorfové se rodí poté, co se Facehugger přichytí na vhodného hostitele a infikuje ho zárodkem Chestbustera. A když v něm dokončí růst, udělá to, co popisuje jeho jméno, a vyrazí z hostitelovy hrudi. Tento proces však není tak jednoduchý, jako když Facehugger položí vajíčko do něčí hrudi, ale spíše se v hostiteli uloží biologický materiál a Xenomorf, který v něm gestikuluje, si skutečně vyvine vlastnosti životní formy, které v něm roste. V celé sérii jsou primárními hostiteli Xenomorfů lidé a proto všichni vypadají v podstatě stejně. Xenomorfové s lidskými inkubátory jsou ikonickou verzí těchto tvorů, přičemž varianty jako Xenomorf ze psa z Vetřelce 3 a Xenomorf z Predátora a ne Predalien z AVP jsou ukázkovými příklady biologického otisku tvora v akci. Jedná se o zavedené pravidlo série, ačkoliv tento nový Xenomorf ho zcela vyvrací. Tento xenomorf je bílý namísto obvyklé černé barvy. Po celém těle má navíc téměř šupinaté hroty a, což je nejpozoruhodnější, má nový druh ocasu, který je štětinatý namísto toho, aby měl podobu exopáteře s hrotem na konci, takže je ideálnější k sekání než k řezání. V komiksu Alien 3 je základna Vejlen Tutany na ledovém světě, která slouží k těžbě a následné přepravě vody do jiných meziplanetárních kolonií, napadena hordou xenomorfů. Pod povrchem tohoto světa byl zmrazen celý roj xenomorfů, kteří se po vykopání probudili. Jako první se objevil Facehugger, bílý Facehugger, kterého se zmocnila dcera vedoucího vědce zodpovědného za chod náleziště. Když se objevili zástupci společnosti Vejlen Tutany, aby prozkoumali potenciální nálezy xenomorfů, bílý Facehugger se přisál na jednou z členů posádky. Chestbuster, který následoval, byl pak bílý stejně jako Facehugger, i když kromě toho vypadal úplně normálně. Zde, v tomto čísle, však čtenáři poprvé vidí tohoto xenomorfa plně dospělého, se všemi výše zmíněnými odlišnostmi a vylepšeními. Tento zcela nový typ xenomorfa s vylepšenými rysy a změněným zbarvením je sice pro sérii nepopíratelně vzrušující změnou, ale zároveň vyvolává jednu velmi důležitou otázku. Jak vůbec existuje? Jak již bylo zmíněno, fyzické vlastnosti xenomorfů se obvykle mohou měnit pouze podle typu hostitele, z něhož se zrodil. Tento se však zrodil z člověka. To znamená, že Facehugger, který ho nakazil, musel být nějakým způsobem zmutovaný, což se, obecně řečeno, nikdy předtím nestalo. Je to produkt dávno zapomenutých experimentů na druh xenomorf? Zmrzlý pozůstatek na obyvatelné planetě? Nebo je snad tento nový typ xenomorfa dalším stupněm přirozeného vývoje tohoto tvora? V tuto chvíli je příliš brzy na to, abychom mohli přesně říci, co se s bílým xenomorfem děje, ale co lze s jistotou říci je, že tento nový druh je naprosto fascinující, protože jeho existence zpochybňuje vše, co si fanoušci mysleli, že o tomto druhu vědí. Navíc jeho ocas dostal děsivý upgrade, díky němuž je mnohem smrtelnější než zbraně původních xenomorfů z Vetřelce. Co vy na to? Myslíte si, že je to krok správným směrem od Marvelu, jak přinést něco nového do univerza Vetřelce?
Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.